Zdar jak svině, já jsem farmář Jirka. Určitě si mě pamatujete z minulého ročníku reality show Farmář hledá ženu, kam jsem se přihlásil. Nečekal jsem, že můj medailonek bude mít takový úspěch. Tady tu reality show si musím pochválit. Ženu na farmu jsem našel a hlavně díky této reality show jsem první v Evropě, který si rozjel kůrovcovou farmu. Takže já jsem pro kůrovce na Šumavě, jsem pro, aby se nekácelo a jsem pro, aby kůrovec byl úplně všude. Takže zdar jak svině, milujte kůrovec.